Homiko, zdraví vás, Marky, tady jsou dalšího 6. dílu ze hry The Sims 4. Možná se ptáte, co dělám tady v tomhle tom baráku, a odpověď je velmi jednoduchá, je to proto, že já jsem normálně natáčel a chtěl bych se vám ještě takhle na začátek, chtěl bych vám to vysvětlit a rovnou se vám i omluvit za to, že prostě jsem o to přišel a že jsem debil a smazal jsem to. Chtěl bych vám to vysvětlit, což takže, abych to uvedl na pravou míru. Já jsem normálně už byl, že jo, u té Niny. Normálně jsem tam byl doma a vy jste mi dal, jako v minulý díla, a vy jste mi dal do komentářů psali, ať se odstěhuju, tak jsem se rozhodl, že se odstěhuju. A možná se ptáte, kam jsem se to odstěhoval a takhle. Já vám to hnedka ukážu, ale nejdřív musím vysvětlit, proč mám tolik peněz. Je to kvůli tomu, že jak jsem se stěhoval, tak já jsem dal prodat ten nábytek, který jsem měl v tom baráku, kde jsme se nastěhovali k té Nině. A ještě něco nám, ty krásu, ještě vlastně z toho, ještě ten barák nestal tolik, tak jsem si řekl prostě, že se nastěhuju sem a takhle. Vidíte, že už je to tady plně vybavený, už jsem to nějak tak změnil, ještě musím změnit tady tu místnost, co se nechám na teď. A vlastně tady jsem dal, já to takhle ukážu, takhle ne, takhle, tady vám to ukážu, tady je takováhle stěna, to už tady byla od základu. Dále tady máme takovouhle pracovnu, ještě ta taky není dodělaná, tady máme posilovnu, ta už je dodělaná, to už je úplně dodělaná. To vám takhle ukážu. Tady mají televizi, aby se mohli koukat při posilování na televizi. A tady je i box, boxovací pytel teda. Tady je kuchyň, koukám, že jsem tady něco zapomněl zbořit, tak to hned napravíme, tak. Tady je kuchyň, takovej kuchyňský kout spíš. Ono to tady bylo normálně zahraničený jako normální zdí. A tady byly někde dveře, tuším. Akorát já jsem si řekl prostě, proč by to tak mělo být. Takže jsem to zboural, tu stěnu, a nechal jsem to takhle otevřený. To jsem vám ukazoval. Na venek jsem zatím vůbec nešahal, koupelnu, to jsem taky na ní nešahal, tady jsem dal jenom takové ty doplňky jako parfémy, mejdlo na ruce, župan a takhle. A to je tak nějak všechno, ještě tady jsou takhle botníky a věšák. Vyměnil jsem tady dveře, protože ty, co tady byly původně, se mi moc nelíbily. A myslím, že to nemusíme zdržovat, každopádně ještě jednou se vám hrozně moc omluvit prostě za to, že nevím, já jsem blbej, prostě nějak jsem to smazal omylem a už to nešlo prostě bohužel vrátit zpátky. Takže to je trošičku větší fail, ale doufám a věřím, že to pochopíte a že to pochopíte. A tak, takže jo, takže můžeme se na to rovnou vrhnout. Já bych tady změnil tuhle tu. Tady jsem tu stěnu už namaloval, ale ještě bych to tady změnil, tady to bych tady možná vůbec nedával, i když možná jo. Necháme to tady a dáme to na nějakou třeba, jo, aha, to je černo-červené, ale nic tam není červený, jo. Jo, ok, tak tam dáme jiný stůl. Ten, počítač bych tam rád nechal, takže to uděláme následovně. Dáme pracovnu, pracovna je trošičku vedle. Tak, a stůl, co tam máme tamhle, je takovýhle průhledný. Každopádně tady je to trošku do jiného stylu, takže tady bych dal ten stůl možná takovejhle, ale není tady červená. Což je trošičku horší. No, každopádně, tak tady to je takový dětský, ale spíš tady ten, ten by byl možná dobrý, ale není tam ta barva. Koukám, že nikde nemají červený stoly, kámo. Tady ten jedině, ale ten není úplně, ten se sem tolik nehodí, ten není. No i když, možná kdyby se to ještě trošku změnilo, tak, to možná to židle jsem tam mohl nechat, nevadí. Tak, tohle tady určitě zrušíme, tohle tady určitě přebarvíme na tuhle, ano, přesně tak. Tak, tady na nějakou, no, takovou, jo, já myslím, že tohle by, no, i když to ne, kámo. To když už tak bych dal bílý než tohle. Tak, postel bych jim tady dal nejlepší, nevím, jestli to je ta nejlepší, co tady je, nebo ne. Každopádně není, takže to změníme a červenou nějakou. Že to je právě v nějakém strip klubu, kámo, to fakt nevíš, co. Co tadle? Jo, to je perfektní, kámo, to se mi moc líbí, ok. Doufám, že vám taky, doufám, že se vám líbí, jak to tady vybavuju. Každopádně ty stolky bych tady možná ani radši neviděl, ale já se podívám, jak ono je to tady s místem, tady. Když se takhle podíváme, oni sem vejdou. A mají to, no, mají to takový natěsno, ale to se může změnit následovně, že to můžeme takhle posunout ten kousek, tohleto. A to zase můžeme teoreticky posunout sem. I když to bylo hezčí takhle jakoby veprostřed, no. Jak je tady to okýnko.
Ale to okno se dá taky posunout, ale ne tak, jak bych si představoval. Takže to necháme takhle, necháme to takhle. Dobře, to jste OK, tady no jiný světlo nemají, já si myslím, že ani v ložnici jiný světlo potřeba pořádně není. Takže takhle bych to možná i nechal, ale ty lampy bych dal asi jiný. Já se kouknu, jestli tady jsou celkově jiný barvy. Vidím, že ne, OK, tak tady změníme ty světla, dáme nějaký na ten stolek. Tak počkat, počkat, počkat. Jo, tady jsou nějaký. Ukáž, to je celkem pěkný, to je to taky. To jsou celkově docela pěkný světýlka. to jsme tady měli teďko, jo, to jsme tady měli teďko. Co to je? Jo, svíčky, to bylo pěkný, ale celkem. Ukažte tohle. To ne, kámo. To taky ne, to jsem úplně nezamohla. Jako zatím vyhrává ta obyčejná lampička. To je pěkný, kámo, to se mi moc líbí, to sem dáme. To se moc líbí. Tak, jenom tu lampičku chci dát pryč. Tak, a možná bych to jakoby takhle třeba posunul. Takhle bych to posunul. Tak. A směrem sem. Já si myslím, že takhle je to OK. Možná ty záclony bych ještě změnil. Ano, přesně takhle. O, záclony, no, víte, co myslím? A jo, židly tady nemají, kámo. Já bych jen nedal židly normálně. Tak dáme pracovna říkám. Pracovna židle. Nějaká normální taková židle, která se sem hodí. Ona tady byla, ta co tady byla předtím, se sem celkem hodila jako stylově, ale moc se sem nehodí. I když ta černá je celkem dobrá, ta není špatná. A nebo takovouhle klasickou ku kancelářskou tam dáme, co vy na to. Ukaž tak vypadá zepředu. Počkej, to není ona, tahle stá. Jo, to taky nevypadá úplně špatně, no. Nebo tahle ta červená, i když zase jako všechno do červený, to se mi taky moc nezdá. Astronautská kariéra tajný agent, OK, tak tady dáme nějakou ty bláho. To je docela těžký rozhodování u těch židlí. Ta se sem nehodí stylově tolik, bych řekl. Jinak tady jsou už takový ty noble, ukaž třeba takovouhle možná i v obyčejnou bych sem dal. Co vy na to, ukažte. Ta má v sobě černou i to. A ten stůl může být i černý. Může být černý, ale zase tohle to bude mít to. A tohle to bych dal takhle. Já si myslím, že takhle je to OK. Já se podívám, jestli to je takhle jakoby šikmo, ale koukám, že ne. OK, nevadí, nevadí. Tak jsem to chtěl jenom zkusit. Jo, tak jsem to dal na druhou stranu. Tak. A já si myslím, že takhle v pohodě celkem, co? Co vy na to? Možná bych sem dal na tenhle stolek, bych dal ještě možná světlo. I když to možná bude rušit, kámo, takže to bych tam nedával, ale možná jsem nějaký nástěný nebo tak něco. Nástěná světla a takový podobný jako bylo tamto, ale to nevím, jestli tady najdeme, protože každopádně se mi to nedaří, ale tohle to docela není špatný úplně. Ukažte, když bychom to dali třeba sem takhle nad to. Já si myslím, že takhle je to v pohodě. Když takhle nad tím, to je takový divný. No. Já to nechám takhle. Tak, a kam jsme se ještě... Jo, pracovna. Pracovna ještě tu trošičku nějak vyzdobíme, protože to je taková suchá a taková... Očkej, kde je ovládání kamery? Tady je ovládání kamery, takhle ze zhora. To je taková jakoby suchá a nic moc mi přijde. Určitě většina lidí, nebo všichni víte, co je takový to suchý, jako takový... nemastný, neslaný, no, já nevím, jak jinak to říct. Prostě taková nic moc. Tak, ale možná bych sem dal i četbu. Jako, co se četby týče. Což znamená nějakou knihovnu. Ale nevím, jestli tady bude nějaká taková přijatelná, která by se sem úplně hodila. A to je to docela v pohodě, si myslím. Tak, takhle je to OK. Že bychom to dali všechno jako do tohle stylu, že bychom to dali všechno takhle. No, je to divný. Všechno takhle šikmo nebude. OK, co bychom tam ještě mohli dát? Do pracovny, jakoby teoreticky by se sem hodilo i něco takovýhleho. Ale každopádně to je pracovna, takže je pracovna, počka, pracovna. No, tak tohle je stůl, jasně. A to je velký na pracovnu, no, jakoby já jsem říkal v tom minulém díle, který jsem omylem smazal, že by to potom každopádně mohlo být nějaký třeba dětský pokojíček nebo něco takového, což si myslím, že by bylo docela dobrý. A nebylo by to vůbec od věci, takže bych to asi nechal takhle. Stejně jak ta pracovna bude v podstatě jenom... Na smysl, jo, už vím, co tam dáme, kámo. Tak nějak, jako by to vymodíme. Tu knihovnu dáme sem takhle.
a dáme tam gauč nějaký, brácho. To bychom mohli nějaký jenom jakoby dvoj. Ukažte tenhle. Tenhle stane OK. Co myslíte? Já si myslím, že je to OK. Takhle třeba možná, nebo takhle. Ty jo, no, to je taky docela otázka. Furt mačka M-ko místo těch šipek. Takhle, anebo takhle. Necháme to takhle. Takhle to necháme tak. Dobře, tak to jste OK, jak vypadá baráček celkově. Já myslím, že dobrý. A jo, takže tady necháme to, myslím si, že můžeme zbořit, dá se říct. To taky, ale každopádně, co bych sem chtěl, tak to bude, to uvidíte sami. Tady bych chtěl, určitě bych tady chtěl grill, aby tady měli, protože to si myslím, že je docela i dobrý. Tady mít grill, což znamená, že sem dáme ten nejdražší. No a teď otázka kam, já bych ho možná dal takhle sem. Jo. To bude OK, takhle sem dáme grilleček, grillovaný grill. A takovýhle velký, no velký po mně, no, takovej. Není úplně velký, ale taky malý taky není. Takovýhle stolek, že bychom sem dali, co by na to, já myslím si, že takhle to bude dobrý. A nějaký židle samozřejmě. Nějaký židle. No, k tomuhle stolu, který je takovej dřevěný, bych možná viděl i jenom prostě takovýhle klasický židle. Takhle troj. A že bychom třeba si tady někdy udělali party a tak dále, tak to by nemuselo být vůbec od věci. Takže tady jde takhle to a takhle. A potom sem dáme ještě takovýhle venkovní, ne sedačky, ty lavičky, ano lavičky, to jsem chtěl říct. Takovýhle venkovní lavičky. Tak. Sem něco mezi ně bych dal, ale nevím vůbec co, to mě vůbec nic nenapadá, kámo. Každopádně bychom se mohli dát možná ještě jednu, co by na to, jo takhle. Dobře, ale teď co bychom dali mezi ně, já nevím, nějaký třeba světlo, nebo nějakou. No, sem bych chtěl určitě bazén, to vám prozradím rovnou. Sem bych chtěl určitě bazén, já jsem si to chtěl nechat tak nějak jakoby překvapení, dá se říct, ale jo. Koukám, že to se sem nevejde. OK, tak nějakou menší. Ha, tak to už vůbec, kámo. Jo, ono to asi má problém s tím, že to není přesně jakoby ta kostka, tak to zkusíme dát takhle. Co by na to, jakože takhle přímo. Jo, to by mohlo jít, ale dáme sem něco větší. O, tak, takhle velký zase ne, brácho. Jo. Jo, to je dobrý, kámo. To si myslím, že je OK. Nebo bychom to omezili jenom na dvě lavičky. A dali bychom to takhle, co vy na to? Že by to bylo takhle. Jo, to se mi líbí víc, kámo. To mi určitě napište do komentářů, co se vám líbí víc. Ale teď se jdeme vrhnout na ten bazén. Já vůbec nemám tušení, kolik ten bazén může třeba stát. Každopádně tady čtvrcový, tady takovýhle. A to z tebe nemusí být úplně špatný. Že bychom to dali takhle a takhle to prodloužili. Co vy na to? Možná bych to dal úplně k tomu, když už jsme v tom. Když nevím, jestli úplně takhle. Jo. Takhle to je hloubka. Dobře, já bych to nechal normálně takhle, ta nízká. To si myslím, že ničemu vůbec nevadí ani. Dobře, tak jo, takže takhle bychom to mohli možná i nechat, co vy na to. Buď, anebo bychom to takhle zkrátili jakoby o jedno, aby to nebylo úplně tak nahňácený na tu zeď. Ale zase by nebyl tak velký, no. Já bych to nechal taky, takhle asi. Necháme to takhle. Co? Když on je nějaký šikmej, ne, kámo? Jo, to je tímhle. Jo, jasně, já se to tam blbě to. OK, takže necháme to takhle. Dáme sem samozřejmě schůdky. Ne, oni se sem nevejdou. Tak je dáme, já bych je chtěl dát třeba takhle sem. A potom třeba takhle sem. Myslím si, že je to OK. Trošku mě ale štve, že jsem nedali takový ten bazenský, skokanský můstek, dá se říct, nebo jak jinak to říct, no. Víte, co myslím. Ale teďko mě tak napadá, že bychom toto každopádně mohli třeba prodloužit, jako takhle sem. Takže to posuneme o jedno, což znamená takhle, a to takhle sem jednou, co? Nejde, kámo, proč to nejde, hej? Hej, proč to nejde? Co to má zase? Jo, takhle, to je libový, kámo. To je hustý. Takhle? Jo, to je hodně libový.
Akorát tady mi to trošku nesedí, tady ten plot. Jo, ono to ten plot je záležitost celého toho. OK, tak to nechám bejt. Tak to nechám bejt a tady to trošku posuneme, přesně tak. Jo, počkáte, ale proč já jsem to dělal? Já jsem to chtěl dělat kvůli tomu, aby se sem ty schůdky takhle vešly. Městnali. OK, tak to zkusíme, jak to bude vypadat takhle. Že bychom sem takhle dali ty schůdky a ten bazen takhle o jedno zkrátili. Tak si myslím, že je to hezčí. Já si myslím, že takhle je to hezčí. Každopádně to mi určitě napište do komentářů, jestli byste chtěli, nebo jestli se vám líbí víc, aby to bylo úplně k těm okrajům, nebo aby to bylo takhle, ale myslím si, že takhle je to OK. Tak jo, a možná ty schůdky se sem nevejdou, takže bychom ty schůdky dali takhle, co vy na to? No, to úplně není zase tak hezký, takže toto zase hned dám pryč a vlastně můžu šipky. Tak jo, OK, dobře, nebo to dáme takhle nějak, třeba ty schůdky. Ale anebo se s tím nebudeme prostě paprat a dáme sem jenom takhle jedny. Takhle doprostřed. A prostě to dáme takhle k těm stěnám. Sakra, já jsem úplně nerozhodný v tom takám. No, nevím vůbec, k čemu se mám rozhodnout. Každopádně když už, tak bych ty schůdky možná dal takhle. A takhle. Já vůbec nevím, kam mám dát ty schůdky a jak má být ten bazén, sakra. Když tady, že jo, když dám takhle dvoje schůdky, tak to je divný, protože to nevypadá tak pěkně, ale když to dám takhle, tak to vypadá zase líp. Víte co, toho to nechám na vás, napište mi, jestli byste chtěli, aby ten bazén byl úplně k těm okrajům, anebo jestli byste chtěli, aby byl prostě takhle a ty schůdky, aby byly třeba v těch rozích nebo tak. Napište mi to určitě do komentářů, já to nechám teďkon takhle. A tady ještě trošku pozměníme ty lavičky, aby tady nebyly takhle to. Tak, přesně takhle, přesně tak a přesně tak. Dobrá, takže takhle, i když možná takhle bych to posunul o jedno, aby to zase nebylo úplně na tom plotě. Jo, takhle je to lepší. Jo, a vidíte, to takhle je to symetrický pěkně, že nám to vyšlo, že tady je jenom jakoby půl čtverec, no. Tak jinak to říct, nevím. Dobře. A teďkon tady dáme takhle ze zhora pohled a dáme tam světla. Ale světla takovýhle světla. Takže takhle, světýlko, počkat, já nevím, jestli to je, není to úplně ve stejné rovině, takže ještě vejš, jo, takhle je to dobrý, světýlko, tak, počkat, takhle jsme, tohle tamto, jo, takhle je to dobře, a teďkon doprostřed toho bazénu, což prostředek je tady, dobře, takže takhle opět světýlko, takhle opět světýlko, tak světýlko a poslední podle téhle z ty čáry, takže tady světýlko. No, já si myslím, že takhle je to OK. A mohli bychom tam dát třeba nějaký takovýhle ne kobereček, ale jo, to si myslím, že vypadá celkem pěkně. I když počkat, hej kámo brácho. Jak ho chytím, takhle ho chytím, tak. Ukáž, takhle je to ve prostřed, vypadá to ve, je to ve prostřed, tak jo. A želvičky malinkatý tam dáme, takhle. Je, oni tam nejdou? Jo, jdou tam, paráda, dobrý, ono tady funguje naštěstí alt, abychom ty želvičky dali takhle. Což si myslím, že je dobře, tak. Trošku si s tím pohrajeme, ať to vypadá pěkně, tak. A poslední želvička, když možná bychom tam mohli dát ještě jednu. Tak, a třeba jsem takhle ty velký, vejdou se tam, vejdou, ale není to úplně ono. Co vy na to, já si myslím, že to není úplně ono, jde tam alt. No, můžeme tam nechat každopádně, si myslím, že ničemu nevadí. Ale když už, tak by asi museli být tady. Což znamená nějak takhle. Dělej tak, objev se. Tak, jasně, a teď jak to bude vypadat, když tady bude takhle kousíčekem, tak. No já si myslím, že to vypadá celkem pěkně. Takže takhle bychom to možná i mohli nechat. Ne, malý koberček tam dávat nebudeme. A světlo, že bychom dali ještě takhle do rohu, co vy na to?
Jo. To je krásný bazének. No, to mi určitě napište do komentářů, co si myslíte o tom bazénu. A jinak tady si myslím, že máme všechno hotové, já si kouknu na čas. Wow, to nahrávám už 20 minut, cože kámo? To moc nestihneme teda za ten díl. A já si myslím, že tady by možná mohlo být fakt vážně všechno OK. Co vy na to? No, myslím si, že je tady všechno už hotový. Tady ten požární hlášič tady je, to je ten taky. Jo, to jsem říkal v tamtom díle. Napište mi do komentářů, jestli já totiž si nejsem vůbec jistý, jestli tohle to tady musí být, když je tady na tom baráku tohle nebo ne. Prostě nevím, jak je to na sebe třeba navázaný nebo tak. Ale to mi prosím vás určitě napište do komentářů, protože mě to zajímá a jestli to tam náhodou nemá zbytečně. Sice to ničemu nevadí, ale každopádně by bylo samozřejmě hezčí, kdyby tam nebylo. Tak, já se podívám, jak by tady vypadala tato. No, víte, co myslím, sakra. No, však vy víte. lednice, tak. A třeba tato taky, aby jak by tady vypadala, ukažte. Samozřejmě to ještě sladíme nějak. Jo, takhle asi nejlépe. To jste mnohem vyzčí, kámo. Hlavně se to k sobě víc hodí. Tak, a jinak asi tady, oho, co to je? Tak tam hned někoho pošleme, kámo. OK, takže se jdeme do režimu života, já si to uložím. Tak, uložím si to, parádička. To je překládání, tak teď to ukládá všechno, tak. Jdeme do režimu života, dáme tady tuto. A jo, takže. Co ty děláš teďko? Jo, a já jsem ještě chtěl jí převlíknout, protože se mi absolutně nelíbí, co ona nosí a jak ona vypadá. Takže dáme změna z ledu, protože, abych řekl pravdu, jak se mi to vážně moc nelíbí. Tak. OK. Jasně, takže takhle určitě vypadat nebudeš. Tak, každodenní. A jdeme na to. To je trošičku taky ta horší část. Ukažte tohle. Ale to je pěkný. Vidíte, narazím na první věc a hned je pěkná. A to je ještě hezčí. Tak jo. Vlasy změníme, kámo. Zrská, to můžeme nechat, to každopádně mi nevadí. I když vypadal by líp, jako ta hnědovláska. On má takový výrazný rysy, mi přijde. No, každopádně to necháme bejt. Ukažte, jakou má tu sukni, jestli to má... Jistě. OK, nebo takhle šedivo. Ale tohle si myslím, že je dobrý. Tohle si myslím, že je dobrý, boty trošičku ještě pozměníme, nevím, jestli barvu. Anebo jestli úplně celkově boty, možná úplně celkově boty. Tohle si myslím, že jsou lepší. Náramky, což jsou doplňky, že ano, takže to máme tady. A to asi necháme tohle počkat. Já se v tom musím orientovat trošičku taky. No. Jo, takhle, tenhle ten je dobrý a tenhle ten možná i vůbec nebudeme dávat, co vy na to. Jo, takhle je to dobrý. Nějaký řetízek nebo něco takovýhle je tady. Náramky a hodinky, jasně, ponožky, legíny. Legíny? Wow, cože kámo. To jde jo. Hustý. A legíny tady jdou třeba černý tady ty? Jo, jdou, ale vypadá trošičku jak jedna holka, kterou nebudu zmiňovat. Nemyslím tím jakoby nějaká holka, kterou přímo znám, ale myslím tím druh jedný holky. Myslím, že to už jsem došlo. Tak, šaty, to je na, jo, to je formálně, OK. Taky nemáš špatný tělo holka. Možná ale šaty jako formální bych dal prostě nějaký takový, formálnější, no. Takový jinačí prostě a jednoduše, možná takovýhle, co vy na to, ukažte červený, jo, to je OK, to je libový. Náramek ji taky změníme, ten mít bude nějaký. Možná i nějaký prsten bychom jí mohli dát, červený nějaký. Kde ho má? Na druhé ruce. Co, ona má tenhle ten prsten, tak ten jdi pryč, kámo, a tenhle ten jdi taky pryč. Jo, a teď až jsem si všimnul, že to označuje zeleně to, co ona má na sobě. Nevadí. Tak. Omlouvám se, byl jste chvilku bez webky, nějak náhodou jsem si toho všimnul, vůbec nevím, jak je to možný, ale je to tak bohužel. Tak, a náramek. Co je tohle? Je to tohle. No, tak to nebudeš mít, bracho. To mít nebudeš, a náramek taky ne, tak, sportovní. Sportovní holčičko. Čekaj, já jsem jí nechal ty hnědý vlasy. No taky tomu dáme i tady, že jo, logicky.
Ale dáme jí, jo to má, aha, jo jasně, no tak jasně, sportovní bude mít ten účes, aby jí tam nevadil ty vlasy při tom sportu. Nevím, jestli bude mít toho z toho oblečení, protože to mi nepřijde zrovna dobrý, no, no i když jakoby, není to špatný na sportování, ale úplně dobrý taky ne, myslím si, že takovýhle, to taky není zrovna tak dobrý, ty bláho, no. Mikinu taky ne, kámo, mikinu ne, víš co. Docela těžký, jakoby se rozhodnout, co jim dáte. Víte co. Necháme jí tohle a ty, jakoby, shortky, dá se říct. Ukaž, jak vypadáš. Pěkno. jí dáme nějaký takovýhle, dejme tomu. Mně se nelíbí to tílko, kámo, mně se prostě nelíbí, nevím proč. Ne, nevím, prostě ten střih jí nesedí. To taky úplně ne. Aha, máme problém. Necháme jí tohle, kašlo na to, necháme jí tohle. Tak, na spaní každopádně budeš mít podprsenku, to je asi tak jediný, co budeš mít, kámo, ukáž, když jí dám pryč. To nejde, aha, ok, tak jsem to chtěl jenom zkusit. Dobře. Tak na spaní dáme takhle červený, tyhle ty mají červenou ložnici, tak why not. Na sobě nic nemá, make-up taky nemá, ukaž ty, když... Počkej, ty máš jako sportovní, máš make-up, jo, vážně? Kde je make-up, celkový outfit, horní díly, blablabla, tohleto. Kde je tady make-up, kámo? Vlasy, tvář, pokrývky, levé, doplňky, dá, tady make-up. Jo, to je mnohem hezčí, kámo. To je mnohem, i když možná oční linky třeba i nějaký dáme. Ne. Oči, čeká to, ukaž oči. No dobře, necháme jí to tak, kašlem na to, tak. Dobře, na večírek, o to je hnusný make-up, kámo, abych řekl pravdu, to je fakt hnusný, jak je přemalovaná. Tak, tváře. O, teď můžeme trochu dát rty. To možná tohleto. Ne, tohleto ani náhodou, tohleto je hrozný, jak tam mají, nebo ne, hrozný je dobrý, jak tam mají takový ty výstřelky, jakoby, nebo jak nějak to říct, který dáme jenom nenápadný linky, takhle. Tak. Do bazénu, což znamená plavky, jí úplně dáme make-up pryč, vlasy, to je v podstatě jedno do bazénu, takže jí dáme ty, co má normálně, což znamená tyhle cty, stejně by si jí měl smočit, když to tak asi není v simicích, nevím, tady jsou jenom jednodílný, to nenekámo, no já si myslím, tak horní díly, plavek, jasně bude mít plavky, ale to jsou docela pěkný, ty nejsou špatný, no. Kašte, to zase jsou pěkný a tady ty vole, tady mají tak divný věci. jo, to se vůbec k sobě nehodí, nevím, jako u plavek bych to možná ani tolik neřešil, ale vážně to. No vidíte to a máme jednotný plavky, nebo ne jednotný, ale jakoby stejný, podobný. Dobře, a to si myslím, že stačí pro ní, tak pro něj mě asi měnit nebudeme, to si myslím, že je OK. Dobře, paráda. Takže to tady uložíme, make to be, tady, tak jo, super, a jsou ve svým vlastním, no já si myslím, že ten baráček se nám docela povedl, určitě mi to napište do komentářů, co si o tom myslíte, já se tady s vámi už rozloučím, doufám, že se vám tento díl líbil, určitě ho pohodnete likem, pokud ano, pokud byste tím informovali o další videích, tak je dodatečko odebírat a se vám těšit, napište mi nějaký hezký komentář, napište mi určitě o tom bazénu, co si o tom myslíte, protože já jsem úplně nerozhodný a vůbec nevím, k čemu se mám rozhodnout. Já se tady s vámi loučím a čekněte naši facebookovou stránku, dejte tam určitě like, protože se budete dozvídat o nových videích, to za prvé a za druhé se budete dozvídat o věcech, o kterých se třeba na našem kanále ani tolik nedozvíte. Takže já se s vámi loučím, budu se vás těšit. Adios!